Zdar pozemštění, tady je Jerin a já vás vítám u dalšího videa. Jak jste teďka před chvilkou mohli vidět, tak jsem tady právě sebral kytku. Takovou tu divnou. A... No vlastně sebral jsem asi tři. Au. Hele, možná čtyři máme teďka. A to je tak asi všechno, co tady na té blbý hoře je. To je fakt k zabití normálně. Když se tohleto dalo aspoň... Aha. Jenom s bombou to můžeme odpálit, že bychom to všechno poodpalovali a dali sem hlínu, aby tady něco taky mohlo občas růst. Ale zabijem. No, v dnešním videu jsem vlastně, teda v minulém videu jsem sliboval, že v dnešním videu budeme dělat nějaký zajímavý věci, že se půjdeme podívat dolů pod zem, tam jak jsme se minule prokopali, což bych rád jakoby splnil. No a doufám, že ji splním teda. No ještě bychom se mohli jít podívat do sopouchu, ale to nevím, jestli úplně chcem. No, to tam zase taková výhra úplně není. Dneska se budeme podívat prostě dolů, očíhnem to tam pořádně, jak to tam vlastně vypadá a funguje a tak, jaký zvířátka tam můžeme pozabíjet, co z nich můžeme dostat, jestli můžeme už konečně něco zajímavého vykraftit a tak. No, já jsem hlavně bych potřeboval hodně těch kytek. Těch, co rostou nahoře. Nevím, jestli nerostou i na nějakých floating islandech. Jenže já se obávám, že tak vysoko, no nevím, jestli my se stejně z nějakého floating islandu dokážeme dostat na jiný floating island. Ještě mám velký pocit, že ty floating islandy jsou jenom vlevo. Aby bylo složitý se dostat na tu obrovskou mršku, co levituje vpravo nahoře. Nad tou planetou. Já nevím, zkusíme to, teďka půjdem dolů, nebo ještě takhle, podíváme se, co bychom asi tak potřebovali na další level získat. Takže Yuki kuknem. Takže my určitě potřebujeme, jo, tuhle tu black piraňu. Jo, kytku už na to máme. Co to je? Jo, tady vidíme, jakou sílu na co vynakládáme. Očkat. Jo, na laser nemáme tu kytku blbou, ale tu využijeme teďka na tohle. Můžem mít raketomet. Že ten si koupíme, fik. A tady z toho ještě jakoby nic moc nemůžem. Co je tohle? Jo. No, to koupíme spíš tuhle tu blbinku, jestli tohle není potřeba na něco jiného, ale já koukám. Tak to nevypadá. A koupíme nějaký tyhle no jednu. Jo, a pak bychom potřebovali ještě ten teleport. Kde je teleport? Tady. Jenže na to stejně potřebujeme elektron. No tak to nic, to teďka řešit nebudem, protože my potřebujeme zlato na tu výrobu elektřiny a... No, prostě na to stejně teďka nemáme. Ty a půlka dne zase v čoudu, no to jsem teda pokazil. Hele, ale dáme si... Nějaký věci vyházíme sem. To nic. Světilko necháme zaplý. Jo a frcnem si sem ještě... raketomet. Počkat, kde máme? Jo. Světilko dáme až sem. Tak, vyzkoušíme raketomet. Takže já mám takový pocit, že ono to ničí bloky. Ne, neničí. No tak dobrý, tak. Tak cajk. Tak se jdem podívat dolů. Já bych se tady nepřizabil o něco.
O, tak dobré, dobré, dobré toto. Že dáme F5, savenem to. Fú, a jak my se dostaneme zase na zpátek? No to mě zajímá. My tady budeme muset dát... Hele, tady si uděláme takhle stupně. Ne, počkat, tady to není dobrý. Hele, my nahoru polezem tudyma. Že tady je to podvěšený víc, takže tady si můžeme ty... Tady můžeme jít jakoby hloubějc. Ho! Takže tady si všude dáme stupínky. Fik! Tak, mrchy cípněte všechny. Tak, tady si dáme stupně taky mezi. A dobrý, ono to zase tak vysoko není. Počkat, my jsme si vlastně něco vyrobili. Jo, vidíme, jaký je tady... Jak to tady je hrozně v prčicích. Tak. No a teďka tady, já nevím, jestli ve vodě to fachá. Tak tady nabereme nějaký fik. Se nadejchnem, tak. Hele, něco z ní padlo. To je dobré znamení, to je moc dobré znamení. Co pak tady roste? Roste tady něco zajímavé. Oj. Pořádně se musíme nadechovat. Co, z ní nic nepadlo? Nic z ní nepadlo, škoda. Tak co pak tady máme? No se blbě leze nahoru. Ale s brokovnicí to jde všechno, hej. Tak. Zhebni. Hele, piraňa, super. Tak a my bychom někde potřebovali sehnat zlato. A já jsem zlato nikde... Jo, já už vím, my totiž potřebujeme ten hledač. Drahých kovů. To by se nám hodilo. A já si teďka nevzpomínám, co všechno na něj potřebujeme. Sakra. Jsem se měl kouknout, protože to zlato bez toho asi nenajdem. Jen tak. Tak trošku ten... Ježíš, ne! Sakra! Do prčic. To jsem pokazil. Sakra. Do prčic. Já jsem to posral. Jakože hodně. No nic, no blbý prostě. Budeme muset nějak... A ono to snad půjde to přežít tady v tom moři. Tak aspoň si prohlídneme moře, trošku pod plavem tady, pod mrškama. Tak, tyhle ty jenom útoče, jak to je cajk. Tak tady prostě budeme plavat, no a co? Tady to tady projdem, co a jak, co tady je, co tady není. Třeba tady někde narazíme na zlato. No je dobrý, že to vybuchuje. Tak. Tak a odhazuje je to hodně. Au, to docela bolalo jako. Chcípni. A tady někde vpravo bude potom ta hora,
do který my nedokážeme vrtat ani. Au. Ale jo, přežíváme noc docela dobře. Au, au, au. Dobrý, savenuli. Ani jsme nepřišli o moc lifeů, to se docela divím. Ale to je asi tím raketometem, protože ten je fakt dobrý. Hele, tady je ta nezničitelná skála, to je ten sopouch. Tady strčenej. Ach, chcípněte mrchy všechny. Co je tady něco zajímavého někde? No. Pochybuji, že by tady něco extra bylo dole. Tak. Vlastně v terárii. Tam nějak dřív byl jenom to dole. A pak vlastně se dá i nějak to prokopat a dostat se ještě níž. Tyjo, na terárii bych si taky mohl někdy zase zahrát. Ale terárie je strašně nadlouho. Tam už je takových věcí, že to člověk nemá moc šanci. No nebo má, ale je to strašně nadlouho. A to čas je přesně to, co nemám teďka. Tak. Čeká, tak odkud já jsem to přišel? Tyjo, to jsem plaval docela daleko. Bereme všechny kytky. Tak asi vyskáčem nahoru. Nějaký dobrý věci jsme sehnali, to určitě. Au. Tak můžeme to tady trošičku vyzabíjet. Něco by z nich mohlo, no padlo z nich něco dobrý. Tak, asi sem vyskočím takhle, hop. Tak asi vyskáčem nahoru. Tak počkat. No, naberem. Pokud tady někde potkáme materiál, tak ho vytěžíme. Tak. Nebo takhle. Vyskáčem asi nahoru. Počkat, kolik máme matrošek, kterýho? Ironu. Toho hliníku máme zrovna málo. Tak ten natěžíme, když tady je. Proč to nemůžu tím raketometem nějak? Jak to odpaloval, těžil, musel to tady jak blbec kopat. Tak. Ale i železo tady je super. No. No, takže tady tohleto jsme vytěžili docela hodně. Tak, můžeme se vrátit. Ještě tady to dotěžíme trošku. Tak. O, tady ještě hliník. Dobrý. Tak. Ježiš, tady toho je. Bychom asi potřebovali měď, si myslím. Máme jen 12, což je poměrně, co si budem, to je málo. Tak. No, teďka budeme mít 3 prdele hliníku zás. Ještě ty blbý kytky bychom potřebovali víc. Uf, ježišo, no to nevím, jestli se mi to chce těžit, tohle vůbec všechno. Ale když už jsme to tady objevili. A uhlí by se hodilo, hodně uhlí bychom potřebovali. Už se mi to nechce těžit.
To je tady úplně obrovský. Ale jsou ty kytky, co jsme předtím nabírali. Tady nabereme všechno, všechny houbičky, třeba si z toho něco uvaříme. Tak. Tak, sakra, tady bych to měl všechno zacpat. Veď se mi dobře skáče. Tak a vyrobíme ten novej výrobák, novou továrničku. Tak, dobrý. Perfektní. No. Ty zhebni. Ho, zhebla. Vosa modrá, tyjo. Kdo to kdy viděl, modrou vosu? Oho, tak tady to vidíme, co se děje. Tady je to dokonce tažený tam. Oho, zajímavé. No nic. Jak pět? Sakra do... No, no nic. Aha, takže tady na to, abychom... a co je tohleto? Cože? Takže my stejně musíme najít sami zlato. A ani nemám to... Tak, to z tohle mě jedne. Tak počkat, něco? Něco ještě? Něco na výrobu, že bychom ještě něco vyrobili. Prostě nemáme zlato. To nám prostě chybí. Ach jo. To je blbé toto. Tím si moc nepomůžeme a musíme zabít ještě tunu piraní. Tak. Ne! Sakra. No to nevadí, já stejně musím pozabíjet piraně. Ale nemám zase ten hliní, no to je jedno. Já to tady nějak oddržu sám a vy si to... No to je jedno. No, myslím, že je to úplně debilní nápad v tuhle chvíli, jelikož nemáme žádný... Nebo máme? Něco na healing. Jo, máme něco málo. Co? Dele. No nic. Tak nic. Sakra. My uděláme jednu věc. A to tu. Že zaútočíme na šílenýho kraba. Nevím, jestli se mi to, jestli ho zabiju nebo jak, jestli se to povede vůbec. Proto si to teďka savenu. Je to první boss, který tady v té hře je. Mohli bychom se na něj připravit, že bychom si udělali nějaký turety a tak. Abychom s ním mohli bojovat, ale... Mohlo by to úplně nebylo dobrý, protože čím víc toho... si tady připravíme na něj, tak tím horší to pro... Jakoby tím nás to bude útočit víc, takže zkusíme to... zkusíme na něj zaútočit, to bude dneska takovej... To bude takový zakončení dnešního videa, když se to povede, tak super, když ne, no tak bohužel. No takže tohle to je šílený krab. Toho když teoreticky bychom zabili, tak by to bylo fakt jako super.
A když ne, no tak si načtem ten save, tyjo, ryby blbý. Tak. Ani nevím, jestli on jako něco dělá. Dělá nebo ne? Sakra, oni se k nám blížej tyhle ty mrchy. Ne, nezdrhej. Musíme tyhle ty debílky zabít všechny. Tak. Nesmíme mu moc utíct, nebo prostě on se začne vracet. Ale zatím... Ježiš. Blížej se další. No tak se trošku potopíme. Jo, ať se dostaneme takhle za ně, to jsem chtěl. Jsem přesně zamýšlel, vůbec to nebyla náhoda, jenom se mi to teďka hodí. Tak. Já myslím, že... No. Dobrý, ještě nejsme moc daleko, to bychom možná ho teoreticky mohli zabít. To v té terárii bývají horší bossové teda. Ježíš, zás? Ježíš, tady toho je. Ne, neutíkej. Ty vole, chcípněte už. Je mrtvej. Ho, takže jsme zabili. Zabili jsme tady total brutál nasranýho kraba. Což si myslím, že je jako velký úspěch. Tak, já si to tady jakože si to tady klesejvnu. Tak. Ty vole, toho je. Se divím, že jsme přežili teda. A nic z něj už nedroplo dalšího? Nějakej sonar blbej. No tak dobrý, tak to máme teda úspěch dneska, to je úspěch jak noha. Ježiš, tady je mrtvol zvířecích. No ještě, že tady není moje mrtvola, to by bylo blbé. Tak tenhle boss docela šel, nevím, jestli to bylo tím naším skvělým raketometem. No takže co máme? Takže co jsme získali? Tohle? Aha. Nějaký materiál suprovej. Máme dost těch ryb. Máme jich 9, tak dobrý. Tak já nevím, jestli tady mám přežít další noc pod zemí. Nebo jestli jít už nahoru. Já teď nevím, jestli jsem ten vchod nepřešel. No, tak tady přežijem jednu noc, to snad bude v cajku. No, tak jsme to tady prozkoumali trochu. Jsme ještě nebyli takhle. Tyjo, ryba. Hele, tady je ten náš vchod. No, ale je stejně noc, takže to se stejně nestihneme nikam dostat. No. Ono asi pro dnešní video by to stačilo. Doufám, že se vám video líbilo. Že dáte když tak nějaký like, odběr nebo koment. A v příštím videu, to nevím, co nás čeká. Dneska jsme rozsekali bose. Příště. Kdo ví. Tak jo, já se s vámi loučím a zatím čus.